Tak jo, pojďme na to. Tak já vás vítám na mé přednášce od Ethera k Polkadotu. V prvé řadě bych se chtěl teda omluvit za svůj hlas, protože mám poslední alergickou rýmu, tak doufám, že to zvládnu bez nějakého většího smrkání. Tak uvidíme. Takže půjďme se do toho. První teda něco o nás. Vlastně 3 roky zpátky jsme společně s mým kolegou Pavlem založili českou Polkadot komunitu. Takže od té doby se vlastně Polkadotu věnujeme, jsme ambasadoři projektu, píšeme vlastně články na médiu, často tweetujeme o různých novinkách. Zároveň s tím v ekosystému fungujeme jako validátoři, to znamená, že na Polkadotu provozujeme jeho infrastrukturu a v podstatě Polkadot je náš full-time job poslední 2 roky, takže v ekosystému jsme skutečně hluboko a opravdu se mu věnujeme. Takže tedy, co se týče obsahu, tak si povíme, co to vlastně Polkadot je, jakou inovaci přináší, jak funguje po technologické stránce, podíváme se na parachainy, což jsou vlastně blockchainy, které běží na Polkadotu jako takovém. Podíváme se na governance, což je důležitá složka Polkadotu, ale hlavně se podíváme na některé zajímavé projekty, které dneska v ekosystému vznikají a které už můžete používat. A ke konci také, co se vlastně od Polkadotu dá čekat během tohoto roku a jaké novinky přinese. Takže první trošku historie. Vlastně tvůrce a původní autor Polkadotu je doktor Gavin Woods, což je zároveň člověk, který napsal EVM na Ethereum a programovací jazyk Solidity, který slouží právě k psaní smart kontraktu na Ethereu. A důvodem, proč se právě od vývoje Ethera posunul k Polkadotu, bylo to, že z jeho pohledu ten vývoj byl moc pomalý a neumožňoval budoucnost, kterou Gavin už v té době vizionářsky viděl. A to je vlastně to, že kryptoměnový ekosystém už není o tom, že by tady byl jeden blockchain nebo dva, které vlastně ovládají všechno a na kterých běží všechny aplikace, ale už dneska vlastně vidíme, že těch blockchainů je velká spousta. Máme tady Cosmos, Solanu, Ethereum, Near, Avalanche a další platformy. A vlastně už v tom by začínalo být jasné, že tyhle blockchainy budou mezi sebou nějakým způsobem kooperovat, budou spolu koexistovat a musí mít nějaký způsob, jak mezi sebou bezpečně a decentralizovaně komunikovat. Takže to je vlastně ta vize, která původem stojí za Polkadotem. A ta druhá část té vize vlastně spočívá v tom, je tady někdo, kdo už byl v kryptu a kdo si pamatuje Ethereum DAO hack? Je to tak 7 roků zpátky. Tak to byl vlastně první jako smart kontrakt na Ethereum a ten byl ve své době hacklý a byl to jako největší hack vlastně té doby. A v tu dobu jako došlo k velkému takovému rozdělení té etherovské komunity a to rozdělení spočívalo v tom, že jestli vlastně ten hack jakoby akceptujeme a budeme pokračovat dál, a nebo jestli zvrátíme historii toho blockchainu a ten hack jakoby napravíme, ale za cenu toho, že vlastně ovlivníme ten kód toho blockchainu. No a to tenkrát se diskutovalo měsíce, vedlo to k velkému rozdělení a právě potom ta myšlenka, která se transformovala do Polkadotu, byla vlastně taková, že je potřeba mít nějakou on-chain governance, to znamená, musíme mít nějaký mechanismus, jak vlastně řešit takovéto problémy přímo na síti a jak dovolit každému token holderovi vlastně hlasovat o veškerých změnách, které se na tom chainu mají udát. Takže to by bylo k té historii, takže z toho tak nějak plyne, že Polkadot je multi-chain ekosystém, což znamená, že není to jeden blockchain, ale je to platforma, na které můžeme najít těch blockchainů několik a jsou to takzvané application specific blockchains, to znamená blockchainy, které jsou vlastně specializované na jednu konkrétní aplikaci nebo use case. A vlastně tyto blockchainy se nazývají v Polkadot ekosystému parachainy. Zároveň s tím, v souladu s tou vizí, jak jsem mi tady načrtnul, tak Polkadot obsahuje i mosty do dalších ekosystémů, neboli bridges, což vlastně znamená, že Polkadot nefunguje sám o sobě v izolaci, ale vlastně už dneska má napojení na Bitcoin, v brzké době uvidíme nasazení bridge na Ethereum a další vlastně budou přibývat, vlastně i Cosmos uvidíme v brzké době. Takže právě to je ta vize toho, že blockchainy už dnes nemůžou fungovat v nějaké izolaci. Že k tomu je ta on-chain governance, o té už jsem tady mluvil, ale ta na Polkadotu je skutečně zajímavá tím, že může se účastnit absolutně kdokoliv a veškeré změny, které na Polkadotu nebo na těch jednotlivých parachainech probíhají, tak vlastně probíhají na základě hlasování governance.
není možné i z pohledu vývojáři Polkadotu zanést do blockchainu jakoukoliv změnu nebo jakkoliv změnit jeho kód, bez toho, aby tahle změna prošla referendem, ve kterém může hlasovat absolutně každý. A s tím se právě pojí ta poslední věc, a to jsou takzvané forkless upgrades, neboli upgrade chainu bez forku. Což vlastně znamená, že pokud dneska upgradeujeme Bitcoin nebo Ethereum, tak možná jste slyšeli o nějakých jako hard forks nebo soft forks, což vlastně je způsob, jak ten blockchain upgradeovat, ale je to způsob, který je relativně náročný, protože je potřeba skoordinovat vlastně všechny těžaře nebo validátory, aby ten blockchain upgradeli ve stejnou dobu a nedošlo jakoby k tomu rozdělení sítě na jakoby novou verzi a starou verzi. A proto se tyhle upgradey ani nedějí často, že třeba když se podíváme Ethereum, tak minulý rok proběhly možná 2-3 upgradey, když se podíváme na Polkadot, proběhly 40. A je to právě z toho důvodu, že při tom upgradeu nikdy nemůže dojít k forku. To znamená, že všichni validátoři upgradenou tu síť současně a funguje to naprosto skvěle. Takže tím vlastně je to taková snaha přiblížit fungování toho blockchainu běžným aplikacím, které máte třeba v počítači nebo na telefonu a podobně, které se taky jako upgradují a vy jako uživatel v podstatě o tom ani nevidíte. Je to taková příjemná uživatelská zkušenost, řekněme. No a to se pojí jakoby s tou governance, že ve chvíli, kdy je odhlasováno referendum v governance, které obsahuje nějaké změny v kódu nebo přidává třeba nějaké nové featurey do Polkadotu, tak pokud je odhlasováno, tak vlastně tenhle upgrade je automaticky nasazený na všechny validátory a všichni uživatelé v síti tento upgrade potom můžou vidět a začít ho používat. Takže něco k tomu technickému řešení, slibuju, že nebudu do toho zabředávat moc, tak takzvaná jako architektura Polkadotu, tak v podstatě máme relay chain a máme parachainy. Takže jak jsem zmiňoval, parachainy jsou ty application specific blockchainy a relay chain je vlastně to, co bychom mohli nazvat Polkadotem, ta vrstva stojící nad tím. A co ten relay chain vlastně poskytuje tím parachainům, tak je takzvaná jako shared security. A shared security znamená, že všechny parachainy, nebo možná to uvedu trošku jinak, pokud byste stavili svůj vlastní blockchain, tak co je naprosto zásadní, tak jeho bezpečnost. To znamená, že budete potřebovat nějaký proof of work nebo proof of stake nebo nějaký podobný algoritmus, který vlastně tu síť bude zabezpečovat. Ale zároveň tohle je extrémně drahé, protože pokud byste chtěli, aby ta síť byla schopna odolat nějakému 51% útoku, tak se bavíme minimálně desítkách milionů dolarů, co vás to zabezpečení bude stát, tak, aby vlastně nikdo nebyl schopný skoupit tokeny té sítě a ovládnout jim. Tohle právě parachainy u Polkadotu řešit nemusí, protože získávají zabezpečení z Polkadot relay chainu. Což dneska vlastně Polkadot podle tržní kapitalizace je nějaká 12. 13. největší kryptoměna, takže v Polkadot stakingu je zamklých několik miliard dolarů. A to znamená, že vlastně všechny ty blockchainy, které na Polkadotu běží, tak mají stejnou úroveň zabezpečení jako Polkadot samotný. Což je právě velká změna oproti ostatním blockchainům, že opravdu ty parachain týmy se můžou soustředit vlastně na vývoj toho svého řešení a nemusí řešit právě tady tu bezpečnostní část. Takže jak už jsem zmiňoval, jsou to vlastně specializované blockchainy a aby to bylo jasnější, tak si potom později uvedeme nějaké příklady, kdy právě je výhodnější mít svůj vlastní blockchain, než třeba tu svoji aplikaci psát pomocí smart kontraktu. A samozřejmě velká otázka v kryptosvětě je škálování, jak mít co nejvíce transakcí za vteřinu. A právě způsob, jakým se k tomu staví Polkadot, tak právě není takový, že by se snažil mít prostě miliony transakcí za vteřinu, ale je to spíš, bych řekl, takové jako paralelní škálování, že vlastně máme tady klidně několik desítek blockchainů, kdy každý z nich je nějakým způsobem specializovaný a ty blockchainy paralelně vlastně běží vedle sebe. Což znamená, že pokud každý z těchto parachainů dokáže mít několik transakcí za vteřinu a těch parachainů máme třeba 50, tak vlastně je to krát 50 a to je jakoby škálovatelnost celého Polkadotu. A poslední taková důležitá věc je takzvaná interoperabilita a to je právě to, jakým způsobem se ty jednotlivé chainy můžou spolu bavit. Takže už jsem tady zmiňoval bridges, mosty do dalších ekosystémů, jako třeba Ethereum nebo Bitcoin. Ale zároveň je zcela zásadní, aby ty parachainy mohly komunikovat i mezi sebou. A tady právě je taková zajímavá věc díky té shared security, díky tomu, že vlastně všechny parachainy mají stejnou úroveň zabezpečení,
tak proto vlastně i ta komunikace mezi nimi je stejně bezpečná, jako je celý Polkadot. Protože když si představíte ekosystém, kde parachainy komunikují mezi sebou, ale každý si svoji bezpečnost řeší sám, tak takový ekosystém je vlastně stejně bezpečný, jako je bezpečný ten jeho nejslabší článek. A to právě na Polkadotu můžeme eliminovat díky tomu, že vlastně veškerá security všech tady těch blockchainů tak pochází z toho relay chainu. Takže teďka trošku víc s těm parachainům a jakou to má vlastně výhodu proti smart kontraktu. Takže jak jsem zmiňoval, je to specializovaný blockchain, pod tím si můžete představit opravdu cokoliv. Může to být blockchain orientovaný na decentralizovanou burzu, na NFT projekty, na gaming, obecně na DeFi, případně na privacy a v podstatě cokoliv, co se dá. A výhoda je tady taková, že pokud, nebo jedna z výhod, ku příkladu je taková, že pokud píšeme smart kontrakt na Ethereum, tak já jakožto vývojář a zároveň i jakožto jeho uživatel, tak se musím podřídit vlastně modelu poplatků, které na Ethereum nebo na Solaně vlastně v tuhle chvíli máme. A já jakožto vývojář s tím neudělám nic moc. Můžu samozřejmě ten smart kontrakt nějakým způsobem optimalizovat, aby ty transakce ku příkladu nebyly tak drahé. Ale v podstatě se musím podřídit tomu, jakým způsobem funguje EVM. Kdežto, pokud píší vlastně svůj vlastní blockchain, tak ten model poplatku a toho vlastně, jak ta síť funguje a jak ta síť vydělává, tak si stanovuju úplně sám a stanovuju si to na míru. Dokonce dneska na Polkadotu máme parachainy, kde se neplatí poplatky vůbec žádné. Což typicky je třeba decentralizovaná burza. Neplatím poplatek síti za provedení transakce, ale platím poplatek vlastně tomu DeFi protokolu z páru, nebo z jednoho z těch tokenů v páru, které vlastně mezi sebou obchodují. Takže umožňuje to vlastně řešit nám různé situace jiným způsobem. Můžu třeba dynamicky nastavovat poplatky podle toho, jak velkou likviditu mám v nějakém půlu v rámci decentralizované burzy. Můžu třeba udělat to, že udělám NFT kolekci, kterou chci poskytnout nějaké hře, ale já tu NFT kolekci už dopředu nabiju tokeny, kterými se bude platit ten gas. Takže potom uživatelé, kteří vlastně ty tokeny budou třeba mezi sebou tradovat, tak ani nebudou potřebovat kryptopeněženku, nebudou potřeba vlastně platit transakce a nebudou muset mít tokeny, protože tohle vlastně už jsem zajistil na tom svém chainu, že vlastně ty poplatky se platí jako sami v podstatě. Takže další věc je potom vlastní governance, jak jsem zmiňoval. Governance je extrémně důležitá. U Polkadotu všechno je vlastně podřízeno governance a právě taková jako zajímavá věc, že na rozdíl od spousty jiných ekosystémů, tak governance je vlastně na Polkadotu takový standard, takže i většina parachainů v podstatě už začíná tu svou síť a ten svůj projekt s tím, že vlastně mají token, mají governance, všichni token holdři můžou vlastně hlasovat do budoucnosti toho projektu a to mi přijde na tomto ekosystému skutečně zajímavé, že se snaží tu decentralizaci řešit v podstatě už od první chvíle. Potom další taková zajímavá věc na parachainech, tak pokud vlastně máme smart contract, který běží třeba v té EVM, tak EVM z logiky věci jako vývojáře vás nějakým způsobem limituje. Je to samozřejmě kvůli bezpečnosti, je to správně, ale pokud třeba používám EVM, tak nemůžu třeba komunikovat po internetu přes HTTP. Můžu maximálně použít nějaké Oracles, ale přímo z toho smart kontraktu to prostě nejde. Nemůžu přistupovat na disk. Nemůžu vlastně využívat hardware, na kterém běží validátoři na Ethereum. Tohle všechno mi vlastně EVM zakazuje a na druhé straně, pokud mám svůj blockchain, tak tohle všechno právě můžu využít. Takže takový jako příklad, ke kterému se dostanu později, může být Fala Network, která se snaží řešit nějaké jako confidential smart kontrakty. To znamená smart kontrakty, které nezapisují transparentně data na blockchain, tak aby je mohl kdokoliv číst. A právě způsob, proč vlastně tady ta technologie funguje, že využívají šifrovací technologie v Intel procesorech, což je něco, co smart kontraktem byste prostě neudělali, protože smart kontraktem si na hardware toho validátora nikdy nemůžete šáhnout. No a taková poslední věc k tomu je vlastně Substrate Framework, což je vývojový nástroj, ve kterém se ty parachainy vlastně píšou. A co je na tom zajímavé, tak je to vlastně nástroj, který je natolik flexibilní, že vám neumožňuje psát jenom parachain, ale můžete si napsat i svůj vlastní standalone blockchain. A těch začíná být dneska víc a víc. Takže třeba můžeme vidět, že dneska Polygon má svoji implementaci na Substrate, ku příkladu Starknet, což je vlastně druhá vrstva nad Ethereum,
tak je taky implementovaná nad Substratem a plus tady máme další projekty, jako třeba Alev Zero nebo Joystream, které vlastně taky dneska Substrate používají. A dá se dokonce ohnout i tak, že a sám jsem si to zkoušel a funguje to, že v Substrateu můžete klidně napsat i chain a la Bitcoin, to znamená založený na UTXO, transakční modelu, a v podstatě i tohle na tom Substrateu bude fungovat. Takže je to vlastně platforma, která se začíná prosazovat víc a víc i mimo samotný Polkadot. Takže Bridges, to už jsme tady nakousli, že v dnešní době už je zcela jasné, že žádný ekosystém nemůže prostě fungovat v izolaci. A je to vidět i na vlastně těch prvních vrstvách, ať už je to Near, Avalanche, Solana, kdokoliv, tak vlastně velmi rychle se ukázalo, že všechny tyhle první vrstvy potřebují napojení na Ethereum, protože tam je dneska největší likvidita, je tam největší množství vlastně DeFi, NFT aplikací a proto pro každý ekosystém je vlastně naprosto zásadní se na tuhle likviditu nějakým způsobem napojit a začít z ní taky čerpat. No a takový vlastně příklad bridge, který už dneska máme na Polkadotu, tak je Interlay. A Interlay je vlastně takový první plně decentralizovaný bridge do bitcoinové sítě. Takže vlastně dneska na Polkadotu je možné používat vlastně takzvaný zabalený bitcoin, neboli InterBTC, a ten právě používat třeba v různých dalších DeFi projektech. Takže tím se dostáváme k aukcím, což ještě je takový dodatek vlastně k těm parachainům, protože parachainů na Polkadotu můžeme mít limitované množství, je to momentálně 100. Což znamená, že musí být nějaký mechanismus, jakým způsobem o tyhle sloty soutěžit, a to jsou právě aukce. No a aukce zároveň s tím nabízí možnost komunitě, jak na těchto aukcích participovat a jak si zároveň i přijít na tokeny zajímavých projektů. A vlastně funguje to tak, že projekt, který se uchází o parachain slot, tak se vlastně zúčastní aukce a tam přihazuje DOT tokeny, tak, abych bylo co nejvíc za ten slot mohl získat. Ale zároveň s tím ty DOT tokeny nemusí být pouze jeho, ale ty DOT tokeny mu může propůjčit i komunita, nebo vlastně jakákoliv třetí strana, která se té aukce zúčastní, což je potom takzvaný crowdloan. A vlastně na oplátku v rámci toho crowdloanu projekt nabízí své tokeny. To znamená, příklad, vy poskytnete 10 DOTů a máte přislíbených třeba 30 tokenů toho daného projektu. Takže to takový je vlastně zajímavý mechanismus, jak vlastně zvyšovat tu decentralizaci projektu tou formou, že se snažím ještě jakoby před spuštěním toho projektu ten jeho token distribuovat co největšímu množství lidí. A což se potom jako už se váže na tu governance, že samozřejmě čím větší množství je token holderů, tak tím je to pro ten projekt lepší a decentralizovanější, protože tím více lidí může participovat governance a hlasovat. No a k tomu je ještě důležité říct, že vlastně pokud tak to přispějete do té dané aukce nebo respektive crowdloanu, tak to není koupě, není to žádné ICO nebo něco podobného, ale vy vlastně ty DOT tokeny jenom zamykáte. To znamená, že po dobu trvání toho slotu je máte zamklé, což typicky jsou momentálně 2 roky, a po těch 2 letech vlastně DOT tokeny dostáváte zpátky a samozřejmě vám zůstávají tokeny toho daného projektu, kterému jste ty DOTy k aukci poskytli. Takže governance, jak už jsem zmiňoval, na Polkadotu extrémně důležitá věc, protože pomocí governance se řídí vlastně vývoj celé sítě i velké většiny parachainů. Momentální situace je taková, že Kusamu jsem tady nezmiňoval z časových důvodů, máme tady 30 minut jenom, ale když tak v rychlosti, je to vlastně taková sesterská síť Polkadotu, která slouží, dalo by se říct, jako testnet, ale je to testnet s reálnou hodnotou, s reálným tokenem. A vlastně důvod, proč vůbec takovou Kusamu mít, je, že ne všechno se dá vlastně otestovat a některé věci, jako byly třeba aukce a první parachainy a podobně, tak je ideální otestovat v nějakém prostředí s reálnou hodnotou a k tomu právě slouží Kusama. Takže jakoby všechny vlastně věci předtím, než se promítnou na Polkadot, tak se první zkouší klidně několik měsíců na Kusamě a až na Kusamě se to odladí, ukáže se, že je to jako opravdu rock solid, tak teprve potom se ten kód posouvá na Polkadot, kdy je jakoby jistota, že už tam nejsou žádné bugy ani nic podobného. Takže situace je taková, že máme 2 verze governance, máme takzvanou open governance, to je na Kusamě, a pak máme v uvozovkách staroverzi governance a to je na Polkadotu.
Na té kusamě už to máme asi 3/4 roku a funguje to tak, že opravdu už nemáme žádnou council ani technickou komisi, nic takového. Je to v podstatě celé o tom, že kdokoliv může přijít, kdokoliv může udělat jakýkoliv referendum o čekoliv. To znamená, typicky je to buď to nějaký treasury proposal, že mám nějaký svůj projekt, nebo jsem udělal nějakou práci pro ekosystém a chtěl bych z treasury za to dostat nějaké peníze. Případně je to nějaká změna u sítě jako takové. Řekněme, že byste třeba chtěli ovlivnit inflaci Polka do tokenu. Nikdo vám nebrání, můžete napsat kód, můžete udělat referendum, proposal, nechat o tom hlasovat a pokud vám to komunita schválí, tak tahle změna bude automaticky nasazena na celou síť. Takže v tomhle je Polkadot vlastně naprosto otevřený, nikdo jakoby ho nevládá, takže kdokoliv může přijít s jakoukoliv změnou a nechat o ní hlasovat. Zároveň s tím na Polkadotu, protože součástí problému jako každé governance je to, že typicky v kryptu moc lidí se governance neúčastní a moc lidí jako se nezajímá v podstatě o vývoj toho projektu, takže když se podíváme na projekty typu Uniswap a podobně, tak typicky hlasuje třeba 2% všech holdrů, což samozřejmě jako extrémně málo. A to se Polkadot právě snaží řešit tím, že máte možnost delegace hlasů. To znamená, že třeba i my, jakožto komunita, tak máme mechanismus, abyste nám jako Polkadotors mohli klidně delegovat své tokeny, pokud nám samozřejmě věříte. A my právě s těmito vašimi tokeny můžeme potom hlasovat v rámci referend. Právě tak, abyste, protože samozřejmě governance zabírá svůj čas, je potřeba procházet všechny referenda, číst, komentovat a podobně, takže naprosto chápu, že ne každému se tohle chce, ale my to právě děláme, takže proto je tady možnost té delegace. Takže peněženky a staking, tak nějak by mě zajímalo, kdo tady stakeuje na Polkadotu třeba, máme tady někoho takového? Pár, super. Tak právě staking a peněženky doznalo za poslední rok v celku velké změny, protože dříve měli jsme tady pouze Polkadot.js, který byl upřímně celkem hejtovaný z komunity, že byl extrémně složitý. Tak dneska už máme Talisman a za mě je to taky druhý extrém. Talisman je možná jako nejhezčí peněženka v celém kryptu dneska. Podporuje Polkadot, podporuje Ethereum, podporuje právě přímo staking, podporuje hlasování v governance. Máte možnost přímo v Talismanu přenášet vlastně tokeny mezi jednotlivými parachainy. Takže jako peněženka je to vlastně extrémně pohodlné a zároveň vypadá fakt hezky. Potom tady máme mobilní peněženky, což dneska je Feedless a Nova. Ty v podstatě umožňují to stejné, co ten Talisman, takže opět hlasování v governance, staking a podobně. Ale co je třeba super na té Nově, tak máte i seznam jakoby decentralizovaných aplikací na Polkadotu. Takže příklad, mám nějakou Kusamu, chtěl bych si koupit třeba Moonriver token, takže právě na Nově si otevřu přímo burzu, ta se mi otevře v té Nově, tam udělám swap, podepíšu transakci a vlastně udělal jsem ten trade, který jsem chtěl. Takže tohle je skutečně velká změna. Potom, co se týče stakingu, tak máme tady nomination pools, ty vlastně každému už několik měsíců umožňují stakeovat už od jednoho dotu, takže nyní skutečně stačí jeden dot, v podstatě vyberete si nomination pool, zastakeujete, hotovo, neřešíte, konec. Takže neskutečně podlené a s tím se váže právě nový staking dashboard, který vám umožňuje jak vybírat validátory, pokud chcete stakeovat přímo z validátory, anebo právě vám umožní vybrat nějaký nomination pool, kde ten vlastně vstupní limit pro ten staking je snížený až na ten jeden dot. Takže co se týče nějakého stavu Polkadot ekosystému, tak vlastně dlouhodobě na Polkadotu je super, že mám největší počet vývojářů mimo Ethereum a mimo Bitcoin a ti vývojáři neustále přibývají a právě je to, jak z mého pohledu, jak jsem mluvil předtím, atraktivitou toho Substrate frameworku, protože je to neskutečně silný nástroj, je neskutečně flexibilní a právě díky tomu můžete vlastně postavit jakýkoliv blockchain, který chcete. DOT, což je taková spíš jako zajímavost, tak je nejčastější token držený fondy právě po Ethereu a po Bitcoinu. A dneska jsme v situaci takové, že už proběhlo 43 aukcí na Polkadotu, 71 na Kusamě. A je to právě způsobeno tím, jak jsem říkal, že Kusama je taková ta jako sesterská síť, na které se testují věci první, než se nasadí na Polkadot. Takže těch parachainů dneska už tam běží víc. Tak a teď si rychle proletíme nějaké jako zajímavé projekty, které na Polkadotu máme a pak se obávám, že asi vypršel čas.
Takže, jak jsem zmiňoval, EVM kompatibilita nebo obecně napojení na Ethereum síť je extrémně důležité dneska pro každý protokol. Takže proto máme na Polkadotu projekt rovnou dva. První z nich je Moonbeam, který se snaží o maximální kompatibilitu s Ethereum a kde dneska je asi největší DeFi aktivita vlastně v celém Polkadot ekosystému. Ale na druhé straně máme Astar, který se snaží být takový více inovativní a co je na Astaru opravdu zajímavé, tak je to dneska asi největší japonský blockchain, je to vlastně japonský projekt, který dneska pořádá hackathony například s Toyota, s telekomunikačními společnostmi a podobně a má přímo právě i napojení na japonskou vládu, která právě potenciálně by na Astaru chtěla něco stavět. Takže z tohohle pohledu je Astar výjimečný, protože je to taková jako jednička v tom japonském prostředí. Potom tady máme DeFi a tady právě jako je vidět ta inovace, která vlastně ta technologie parachainu umožňuje. Což takový jako dobrý příklad je Hydra DX pro nějaké jako větší intro do projektu, tak doporučuji si tady zajít na přednášku od Valeryho, která bude tuším zítra. Ale v kostce inovace Hydry spočívá v tom, že pokud se podíváme na klasickou decentralizovanou burzu typu Uniswap, tak vlastně máme, vždycky tradujeme jakoby v páru, že jo? Máme jako příkladu, nevím, USDC versus Ethereum. A vlastně tradujeme vůči nějakému poolu a v tom poolu musí být vlastně oba ty dva asety a když tam někdo udělá trade, tak ten pool jakoby vybalancuje tu jejich cenu. Což tohle právě Hydra neřeší. Hydra má jeden obrovský pool liquidity, to znamená, že nemá jakoby sérii párů, ale má vlastně všechno v jednom poolu, což zase doporučuji bych přednášku od Valeryho, ale což právě jakoby je extrémně náročné, jak naprogramovat, tak i vypočít náročné a něco takového by vlastně smart kontraktem nebylo možné. A co tohle potom ve finále umožňuje, tak je právě mít jeden obrovský pool, kde je obrovská likvidita a kde potom, když budete tradovat, tak to potom pro vás jako tradera nebo uživatele vyústí vlastně v nízkou slippage, což je to, co v DeFi tak nějak všichni chceme. Další projekt je Interlay, který už jsem tady zmiňoval, to je vlastně bitcoinový bridge. A co je na něm super, je to první opravdu decentralizovaný bitcoinový bridge, protože takové dvě nejčastější alternativy tak byly RenBTC, ten už není, protože koupilo ho FTX a potom byl konec, takže RenBTC už bohužel. A pak je tady RepBTC a RepBTC vlastně funguje tak, že pokud vy si převádíte bitcoin do Ethereum sítě, tak v podstatě vy vaše BTC zamykáte do multisigu, který je kontrolovaný vlastně tou foundation, která stojí za RepBTC, takže tady se vůbec nemůžeme bavit o nějaké decentralizaci. Takže tohle právě Interlay mění. Další je Centrifuge. Možná už jste slyšeli o Real World Assets. Je to vlastně takový jako narrativ, o kterém se hodně mluví, že by v příštím bullrunu mohlo být extrémně zajímavý. Takže Interlay právě řeší přesně tady tuhle problematiku, jak na blockchainu nakládat s nějakými jako asety vlastně ze skutečného světa. A na co to Centrifuge aplikuje, tak jsou primárně třeba faktury s dlouhodobou splatností, na které je možno brát si půjčku, nemovitosti a podobně. A dneska je to vlastně projekt s největším TVL ze všech jakoby DeFi projektů, které se Real World Assets zajímají. Takže osobně Centrifuge zasleduju, líbí se mi, co dělají. Nedávno právě spustili svoji apku na Polkadotu, protože dříve běžela na Etheru. Takže určitě doporučuji se mrknout. Tak, infrastruktura, Frequency, taky super projekt, nedávno měli velké, je to vlastně projekt, který se zabývá implementací sociální sítě na blockchainu. A právě nedávno bylo velké oznámení, je to asi měsíc zpátky, kdy vlastně Mivi, jakoby americká sociální síť, která má nějakých 15-20 milionů uživatelů, tak vlastně podepsala spolupráci s Frequency a bude vlastně svůj backend, jakoby to jádro toho, jak ta sociální síť funguje, tak bude vlastně přesouvat na Frequency blockchain. Takže tohle je za mě něco, na co jsem se třeba jako dlouhodobě těšil, až uvidíme blockchain aplikovaný na skutečně jako reálný use case a na aplikaci, kterou používají miliony lidí. Takže jsem zvědavý, jak se tohle vyvine, ale těším se. Další je Fala, to už jsem tady zmiňoval. Vlastně privátní smart kontrakty a ten důvod, proč ty privátní smart kontrakty můžeme mít, tak je vlastně to, že ten blockchain samotný může komunikovat přímo s tím hardwarem, který umožňuje to šifrování, což zase, pokud byste to chtěli řešit smart kontraktem, tak to vlastně nepůjde, protože vás limituje ta virtuální mašina, jako je třeba EVM. Další zajímavý projekt je Kilt, ten řeší decentralizovanou identitu
A právě taky nedávno docela velká zpráva, oznámili spolupráci se švýcarským Deloitte, který právě jejich decentralizovanou identitu chce využívat ve svých aplikacích. A právě Kilt není vlastně jenom identita, ale snaží se okolo toho postavit další produkty, takže pokud někdo používá třeba DocuSign, což je vlastně služba k online podepisování různých dokumentů a smluv prostě mezi více stranama, tak tohle třeba Kilt dneska dělá už decentralizovanou cestou, kdy právě pomocí té vaší identity můžete s dalšími stranami podepisovat dokumenty. Takže to je zajímavé a pak tady možná zmíním Mantu, což je právě takový pokus, jak udělat privátní decentralizovanou burzu, to znamená decentralizovanou burzu, která vlastně neukazuje vaše účty, neukazuje vaše trady a vlastně je zcela soukromá. Tak a naposledy možná tady zmíním nějaký gaming, NFTčka, tak vyberu třeba Unique Network, což je právě NFT projekt na blockchainu a právě to už jsem tady zmiňoval. Taková jako zajímavá aplikace právě je, že řekněme, že dělám nějakou hru a chtěl bych tam mít NFTčka, ale samozřejmě nechci úplně uživatelích, aby si nakoupili nějaké tokeny a založili peněženku a procházeli tady tím vším, aby s těmi NFTčkama mohli potom disponovat a nějakým způsobem si je posílat. Tak právě přes Unique vytvořím si kolekci, nabiju tokeny a vlastně všechny potom transakce těch NFTček v rámci té kolekce, tak jsou potom zdarma. Takže tím pádem nemusím jakoby nutit své uživatele do toho, aby instalovali peněženky, kupovali někde tokeny a podobně, ale potom ta jako uživatelská zkušenost té hry je pro ně daleko přívětivější. Tak a na závěr teda nějakou budoucnost, takže co můžeme čekat v příští pár měsících, tak primárně je to spuštěný Snowbridge, což právě je most do Ethereum sítě, který je přímo jakoby od Polkadotu. Co je nás to být zajímavé, tak je to, nechci říct úplně jediný, ale opravdu jeden z mála jako skutečně decentralizovaných a trustless mostů, protože dneska, když se podíváme na bridges do různých ekosystémů, tak je to právě hodně často formou ku příkladu toho multisigu nebo nějaké federace, tak jak jsem o tom mluvil u toho RebBTC. Takže tímto zároveň bych vás chtěl i pozvat na svůj campfire, kde právě budu mluvit o bridgech, takže tam můžeme probrat trošku podrobněji, co to vlastně znamená decentralizovaný bridge a co by vlastně měl jako splňovat, aby byl skutečně decentralized, trustless a secure. Potom XCM V3. XCM je vlastně protokol, který umožňuje parachainům mezi sebou komunikovat. A právě to kouzlo Polkadotu spočívá v tom, že XCM vám neumožňuje si jenom posílat tokeny, ale XCM právě umožňuje posílat jakékoliv zprávy. Takže vlastně nejnovější verze umožňuje například posílat NFTčka, právě posiluje možnosti ohledně bridgeování mezi dalšími chainy a podobně. Takže to už dneska máme, takže můžeme čekat aplikace, točí se zase třeba víc kolem těch NFTček. Potom nějaké technické upgrades, to asi tady nemusím řešit, že se zvedne například počet validátorů, co je třeba zajímavé, tak na parachainech dneska máme block time 12 vteřin, to znamená jinak řečeno, trvá 12 vteřin, než se vám potvrdí transakce, tak nejnovější upgrade tohle číslo snižuje na polovinu, to znamená, že block time může pouze 6 sekund. Potom, jak jsem tady mluvil o governance, tak vlastně uvidíme open governance na Polkadotu, tuším, že 15. června, takže za 2 týdny zhruba. Takže to bude skutečně velká změna. I my si plánujeme vypsat náš vlastní proposal na Polkadotu hned, jak to půjde. A poslední věc jsou stablecoiny. Takže dneska už máme nativní USDT, jakoby Polkadot verzi USDT. A chystá se právě USDC a chystají se další stably. Takže to je opět něco, co uvidíme v ekosystému v další měsíci nebo dvou. Takže to by za mě bylo všechno. Rád bych vás pozval jak na všechny další přednášky, které tady v rámci Polkadot ekosystému budou, tak i do naší Polkadotors komunity, pokud vás to zaujalo, tak skutečně často píšeme články na Medium, jsme aktivní na Twitteru, máme Facebookovou skupinu, máme Telegramovou skupinu, takže pokud vás Polkadot zajímá, tak budeme rádi, když se přidáte a když se budete na cokoliv ptát. A zároveň s tím tady můžete vidět QR kód na Zíli, tak v rámci právě UTXO, tak jsme vytvořili takovou, řekněme, challenge, kde jsou různé úkoly, jako třeba založit si peněženku, zahlasovat governance, dát Polkadotu follow na Twitteru a podobně. A tuhle challenge jsme se rozhodli zafundovat 50 doty, takže prvních 50 lidí od nás dostane jeden dot, aby tam byla taková motivace. Takže kdo chce, tak se může zúčastnit, bude jenom rádi. A budoucnost je multichain, je to tak. Takže díky za pozornost, jestli nějaké dotazy, tak
Tak prosím. Díky. Tak někdo? No, tak vlastně se smart kontrakty na Polkadotu se to má tak, těch parachainů, které podporují několik, a to, čím se bavíte vy, tak je vlastně EVM, neboli smart kontrakty v Solidity. A ty právě můžete psát třeba na tom Moonbeamu, nebo na tom Astaru, úplně stejně, jak byste psali na, nevím, Ethereum, nebo Arbitru, nebo Optimism, whatever, co je EVM compatible. Na druhé straně, tak v rámci nejenom Polkadotu, tak je vidět takový posun směrem od Solidity, právě k smart kontraktům psaným pro takzvané jako WebAssembly, to je zase jako virtuální prostředí, ale dá se pod tím představit něco, jako je třeba ta EVM. A právě to jsou smart kontrakty typicky psané v Rustu, a když teda mám dát nějaký příklad, tak tohle jako zajímavě řeší třeba ten Astar, který právě vám umožňuje jak psát smart kontrakty v Solidity, tak právě i v tom Rustu, který je bezpečnější a rychlejší, a právě dává vám to možnost jakoby tu aplikaci postupně třeba přemigrovat na tu Rustovou verzi. Takže dá se v ekosystému najít obojí. Tak ještě někdo? Tak taková jako krása nabízí jako první, tak jako dlouhodobě je Rust v podstatě nejvíce oblíbený jazyk mezi programátory, a těch programátorů na světě jsou dneska miliony, kteří ten Rust umí a který ten Rust baví. A právě to, že můžete psát smart kontrakty v jazyce, který vám je blízký a který vás baví, tak může být ta vstupní brána do toho blockchain světa. Takže to je takový, jako řekněme, sociální důvod. Ale ten technologický důvod je, že když se podíváme na EVM, tak EVM jakoby z pohledu nějaké výkonnosti nebo performance, tak není úplně optimální v mnoha směrech, kdežto to WebAssembly, což je to prostředí, ve kterém běží vlastně ty smart kontrakty psané v Rustu, tak je v podstatě standard, který už je vyvíjený nějakých 15 let a za kterým stojí firmy typu Google, Facebook, Apple, whatever. Takže jakoby to prostředí je znatelně rychlejší, než je třeba ta EVM. Takže i z mého pohledu jsem právě zvědavý, jestli se to krypto bude k tomu WebAssembly posouvat jakoby víc a víc, anebo jestli naopak budeme zůstávat u EVM, ale to uvidíme v příští letech. Tak víc bych úplně neřekl, ale ještě tady můžu zmínit jako jeden projekt, který se vlastně jmenuje Gear, a ten jakoby psaní smart kontraktu uchopuje vlastně malinko jinak. A je to takové hodně technické, ale v podstatě jde o to, že smart kontrakty si posílají jakoby asynchronní zprávy, a díky tomu celé to může být jakoby extrémně rychlejší, že může mít x jakoby smart kontraktů, které dělají transakce paralelně mezi sebou a nějakým způsobem se umí mezi sebou synchronizovat, a to umožňuje jakoby daleko větší rychlost, než je vlastně u smart kontraktů psaných v Solidity. Takže jako v kostce tak, tak když tak pak můžeme pokecat. Tak jo, tak díky za pozornost, tak se uvidíme.